Country Radio. Dostaveníčko s první republikou. Country Radio. Dobrý den, dobrý večer nebo dobré ráno. Hlásí se vám modulátor Marek Žentl. Hodin je tolik, kolik právě je. Vysílá Country Radio první republika. Do hospody přišla s děťátkem na ruce. Všichni se divili tak mladé mamince. Hajej, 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 tvůj táta byl frajer, frajer až na půdu, dělal nám ostudu. Hajej, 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 tvůj táta byl frajer, frajer až na Pavlaš, hospodskej plákač. Co to za mnou nosíš, vždyť to moje není. Měla jsi dva frajery, já nebyl poslední. Hajej, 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 tvůj táta byl frajer, frajer až na půdu, dělal nám ostudu. Hajej, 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 tvůj táta byl frajer, frajer až na Pavlač, hospodskej plákač. Hostinská roztoč pípy, ber to se po desíti. A měla jsi dva frajery, já poslední nebyl. Robil. Hajej, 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 tvůj táta byl frajer, frajer až na půdu, dělal nám postudu. Hajej, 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 tvůj táta byl frajer, frajer až na Pavlač, hospodskej plákač. Již po 80. čili jubilejní vysílání hlásí se vám svobodné Country Radio první republika. U mikrofonu je Oťas Litomyský, Karel Hoza a Marta Falvy-Sovová. A co vás dnes určitě nemine? Rubrika Pražské postavičky zašlých let. Vaříme a kuchtíme s Anastázií ingrediencí Dochutilovou, dnes tak trochu v duchu suchého února, tedy bez piva, pánové. Dále rubrika Vtipe vylez a pak hned zales. Jo, a nakonec soutěž o ceny. No tak to teda nebylo moc vtipný s tím pivem, ale jak tak slyším, mohlo by být teda co poslouchat. To bude, to bude. Takže velevážené a velemilé posluchačstvo, nastav uši a otevři duši. 80. díl Dostaveníčka s první republikou právě začíná. Moje Tonka, to je holka, ta se líbí hrozně mě. Oči modrý jako šmolka, co mě klopí do země. Patku nosí načesanou, pesky nízko do čela. Hlavní věc však, že je vanou, to dnes žádná nedělá. Kdyby mě chvíbník, jiný návštěvník, každopádně dám mu řádně náspěvník. Tóny, má zlatá tóny, tebe nedám za miliony. A strčím lidě, mé sladké dítě, tak správnou již nenajdu myš. U Vltavy skála stojí na ní nápis Barande, tam chodívám s Tonkou svojí každý
co se šplouchá pod vodou, to nepoví v zimě, když je chlap. Tonka umí řát, kde sní plamen jako z kamen na pořád. Tony, má zlatá Tony, tebe nedám za milióny. A ztratím lidě, mé sladké dítě, tak správnou již nenajdu myš. Pražské postavičky zašlých let. Praha má své historické osobnosti vesměs neprávem zapomenuté. Ve své době však byly všeobecně známé, ovlivnili duch doby a dostali se do mnoha legend, pověstí i písní. Byly to osobnosti svérázné, dnes bychom řekli alternativní, které se vymykaly běžným způsobům žití a chápání konvenční společnosti a tím vyčnívaly z davu. Většinou za to byly potrestány úpadkem, zavržením a chudobou na sklonku jejich života. V každém pořadu vzpomeneme na jednu z nich. Dnes to bude? No, dnes to nebude nikdo jiný než František Macák z Hořic, přezdívaný též profesor vědy přírodní. Ostatně těch přídomků měl celou řadu, neboť vedl život velice pestrý a jinak by se asi do našeho hledáčku vůbec nedostal. Tak pozor. O které Hořice se jednalo? Já znám dvoje. Jedny šumavské a jedny podkrušnohorské. Ano. František se narodil v Hořicích podkrušnohorských. Tak o těch náhodou něco vím. Tam se vyrábějí ty známý hořický trubičky. No ano, ano. Jo, jasně. No a to já dokonce vím, jak se k nám ty trubičky dostaly. No. Za všechno totiž může Napoleon Bonaparte a jeho žaludeční obtíže. No, cože? No tak povídej, to se vyrábějí. Takže vojevůdcův osobní kuchař mu tenkrát pekl tenké, suché, dietní oplatky, a ty mu dělali dobře. Podrobnosti si na dnešní dostaveníčko nastudovala naše Marta a tímto jí předávám slovo. No děkuju, už jsem se bála, Kájo. Už jsem měla strach, že to všechno prozradíš sám. No, neboj, Marti, já to hlídám. To víš, ale jak pana učitele pustíme ke slovu, neví kdy přestat. No, to je úplně stejný jak ve škole. Přestane, právě, až když zazvoní. No. Hele, dej se do vyprávění. Tak pozor, jo? Jednou byl Napoleonův kuchař během bitvy raněn a ošetřovala ho česká sestřička, paní Líčková. Starala se o něj, dalo by se říci, skoro až mateřsky. Jinak to byla šikovná kuchařinka, takže spolu vedli debaty o vaření i pečení. Dokonce jí prozradil recept na své zázračné oplatky. No. Když se později paní Líčková vrátila do Hořic, zkoušela oplatky péct a začala s tím slavit úspěchy. Pozor, zlomový okamžik nastal, když se do rodiny přiženil cukrář Karel Kofránek, který z těchto oplatek, na které si sám sestrojil speciální pec, začal dělat trubičky a plnil je různými náplněmi.
a zázrak zvaný hořické trubičky byl na světě. Hotovo. A tak bacha, k tomu bych já rád připojil ještě svůj zážitek s trubičkami, ale to až po písničce, která sice není o trubičkách, ale o dost podobné pochutině. No pozor. Country Radio. Sotva, že to ze strništa fouká, mladým párkům smutek z očí kouká. Pan táta říká, mu to je otrava, to je zase letos špatná otava. A já si proto nohu za krk nedám, v kuchyni si svoje štěstí hledám. Nestačím házet v oči na kamna, odkud vane vůně náramná. Ale švestkový knedlíky, ty já mám duze rád, když je mám k obědu, dám si aspoň čtyřikrát. Švestkový knedlíky, sladký jsou jak med, ty já bych neměnil, kdybych se oženil, ty já bych neměnil za celý svět. Žil jsem s jednou sazí na divoko, chtěla si u mě udělat voko, knedlíky pro mě chtěla uvařit, nechtěli se jí ale mršky podařit. Vařila je od božího rána, večer přišla celá uplakána, že prej tam švestky zapomněla dát, prstem je tam chtěla našťouchat. Ale švestkový knedlíky, ty já mám duze rád, když je mám k obědu, dám si aspoň čtyřikrát. Můj bože, švestkový knedlíky, sladký jsou jak med, ty já bych neměnil, ani kdybych se oženil, ty já bych neměnil za celý svět. Nenoste mě na stůl makarony, ty jsou pro italský primadony. Každému i při velký hostině postačí pravá česká kuchyně. Nebude nás nikdy břicho bolet, všichni budeme živi nejmín 100 let. Na místo guláše a papriky jsme naše český knedlíky. Ale švestkový knedlíky, ty já mám duze rád, když je mám k obědu, dám si aspoň 4krát. Švestkový knedlíky, sladký jsou jak med, ty já bych neměnil, kdybych se oženil, ty já bych neměnil za celý svět. Švestkový knedlíky, ty já mám duze rád, když je mám k obědu, dám si aspoň 365krát. Švestkový knedlíky, sladký jsou jak med, ty já bych neměnil, kdybych se oženil, ty já bych neměnil za celý svět. Tak, oťasi, před písničkou si nám slíbil nějakou tvoji příhodu s trubičkami. Doufám, že to bude příhoda veselá. Já taky. Hele, tak klidně doufejte. Nejenom veselá, ale i přímořsky cizokrajná. Ale odehrála se totiž v Rumunsku na pláži u Černého moře. Hele, tam jsme si nechali omývat tehdy
povoleným mořským příbojem naše režimem znavená těla. To bylo asi za to táče. No, já to, nevím. A byla to pláž Čechy hojně navštěvovaná, dokonce se o ní mluvilo jako o pláži české. Chodil tam jakýsi místní cukrář, který měl přes rameno přehozený popruh, držící dřevěný tác plný trubiček se sladkou náplní. A ptal se našich rekreantů, jak se česky říká té sladkosti, kterou nabízí. A bylo mu řečeno, že trubičky. No, další otázka byla, co má jako vykřikovat, když na sebe chce upoutat pozornost. A nějaký dobrák mu poradil, aby vykřikoval ty vole. No tak, no. To funguje. No. Trubičky ty si zapamatoval velmi, velmi špatně, ale ty vole naprosto bezchybně. Samozřejmě. Takže pokaždé, když vycházel s plným tácem na pláž, bylo už z dálky slyšet trubičky ty vole. Ale nikoho ani nenapadlo mu něco vysvětlovat. Naopak, když nový příchozí rekreant přišel na pláž, ptal se ostatní, byl už tady turbičky, ty vole? To je dobrý. To jsme si teda dostali pěknou historickou zatáčkou ze staré Prahy přes Napoleona až do komunistického Rumunska. Takže zpět k Františku Macákovi. Máme zjištěno, že se narodil v Hořicích, nevíme ovšem přesně kdy. A je to tady. No. Ale víme o něm, že byl veselým tovarišem, měl šarm, výmluvnost a eleganci. Velice rád se toulal, až jednou, a to víme přesně, 29. července 1819 dorazil do Prahy a tam se stalo něco významného. Já jsem napjatá! Ale to se dovíte až po písničce. Jo, ty vole! Kurbičky! Když nad Prahou se večer uklání a zvony smutně zvoní, mé srdce již se pláči nebrání, mé oči slzy roní. Moje milá s jiným u muziky skáče a mé srdce v hoři ustavičně pláče, pláče jenom pro ní. Moje milá s jiným u muziky skáče a mé srdce v hoři ustavičně pláče, pláče jenom pro ní. Když měsíček nad Prahou vychází a hvězdy jasně svítí, má panenka se s jiným prochází a já mám bez ní žíti. Nemám na tom světě utěšení žádné a mé srdce stále marnou lásku vadne, vadne jako kvítí. Nemám na tom světě utěšení žádné a mé srdce stále marnou lásku vadne, vadne jako kvítí. Mostem zdaleka tak tiše voda plyne a mě v světě už nic nečeká a žití moje hyne. Na kamenný most si naposledy zajdu, ve vodě hluboké utěšení najdu, najdu štěstí jiné. Na kamenný most si naposledy zajdu, ve vodě hluboké utěšení najdu, najdu štěstí jiné.
Tak Karle, pověz, co se stalo tomu Františkovi, když dorazil do Prahy. Já jsem celá zvědavá. Ano, je až k neuvěření, co se našemu tulákovi přihodilo. Ledva vystoupil v Praze z drožky na rinku Staroměstském. Počal se kochatí krásou a nápaditostí výloh krámků všemožných, nabízejících zboží rozličné, od textilního přes nejmodernější vybavení kuchyní, koupelen, či zboží z železářské, o řeznictvích a pekařstvích ani nemluvě. Nejvíce ho ale poutaly výlohy, ve kterých na figurínách možno bylo spatřit i šaty módní, jakož i róby večerní. U jedné z takových výloh, zabrán do prohlížení podobných modelů, si ani nevšiml, že se obloha náhle zatáhla a až déšť ho zahnal spolu s ostatními do blízkého průjezdu. V zápětí se strhl vichr, liavec a posléze i bouře. Blesky honící se po obloze doprovázelo silné hromobití. Náhle blesk uhodil velice blízko a ohlušující hrom zapůsobil tak, že všem lidem v průjezdu stuhla krev v žilách. To je něco. Nakonec se ukázalo, že blesk uhodil do věže Týnského chrámu, kterou zapálil. Ne. František to vyhodnotil jako znamení, že se má v Praze usadit. Ten je dobrý teda. A přestat se dále toulat. A tak se i stalo. No teda nevím. Tak to já tě upozorňuji na to, že stát se to mně, tak z té Prahy uteču svinským krokem. No právě. A toulám se o to víc a do Prahy se už nikdy nevrátím. No tak tomu rozumím, to já přesně taky. No vidíš, a Franta to měl hozený přesně naopak. Co si budeme povídat? Udělal dobře. Začal žít u sedle a věnoval se krejčovskému řemeslu. Postupně to dotáhl z tovaryše až na mistra. A protože to byl nejen mistr řemesla, ale i mistr slova, dalo by se říct i fešák nebo štramák, začal pokukovat po fešandách. A stalo se to, co se stát muselo. Franta se nám zamiloval. No tak to je hezký. Ale konečně. Není divu, že se plánovala svatba. Slečna Anna Talbauerová byla neobyčejně krásná, takže spolu tvořili velice atraktivní pár. No tak to je hezký. No takhle, nebudu zastírat, že mě téma svatba celkem zajímá. A tak jsem si pro tu příležitost nastudovala o Františkově svatbě podrobnosti a řeknu vám je já. Ale Marti, už si zase vzala slovo našemu panu profesorovi, i když nezvonilo. No, jo, pardon. No ne, tak ať to Marta řekne, já to nějak přežiju. No, tak děkuji. Zajímavostí je, že pro svou přitažlivost byla naše dvojice vybrána spolu s dalšími páry jako okrášlení národopisné slavnosti v Karlínském údolí, v rámci které se konala hromadná svatba. Celá slavnost byla součástí oslav korunovace českého krále Ferdinanda V., zvaného později Dobrotivý, alias Ferdáček, ano, o kterém už byla řeč v jednom z minulých dílů. Tak, tím pádem známe přesné datum, a tedy 14. září 1836. Odměnou za účast byla velmi slušná částka 200 zlatých. No, a to se každému hned tak nepoštěstí. Teda mě nikdo prach nedal. No. Necháme novomanželům čas užít si chvíle štěstí a my si zatím můžeme pustit další písničku. Nějakou romantickou, kluci. Se jedna pana v masopustě u Štěpána, vzala sobě pekaře u Štěpána na faře. Pekař bude ve dne sváti večer panu milovati, napeče jí buchet s mákem čtyři plné trakaře. V neděli jde pekař s panou na škrobenou nadělanou, na kázání po ránu ke svatýmu Štěpánu. Po kafíčku odpoledne pekaře hned se s panou zvedne a jdou spolu tancovat do kravína za bránu. La, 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 la.
se s rokem sejde, pekařovům štěstí vzejde. Uslyšíme noviny z pekařovic rodiny. Pekaříček schánět bude kolébku a plenky všude a své známé bude zvádi synáčkovi na křtiny. Dostaveníčko s První republikou. Country Radio. Dozněla píseň a my se půjdeme podívat, kde skončilo o něch 200 zlatých, které si František Macák a Anička vydělali díky účasti na královské korunovaci. No, škoda, že z toho nevznikla tradice, protože když já jsem si bral tu svoji Aničku na Nuselský radnici, tak nám hradní pán poskytnul jenom novou manželskou půjčku. No jo, ale to už u moci nebyl Ferdinand Dobrotivý, ale Gustav Nedobrotivý a ten tu tradici totálně zahubil. Totalitně. Jako mnoho dalších krásných tradic z dob monarchie. No, to je krásný teda. Kluci, už jste zase odbočili. Pojďme radši se vrátit k těm 200 zlatým. Jo, já jsem náhodou vyčetla, kterak s nimi naložili. No, tak řekni jak. No, řeknu. Pořídili si krejčovskou dílnu v Široké ulici číslo 17. Ta brzy začala natolik prosperovat, že už nikdo nepochyboval o další Františkově životní cestě. A to od mistra řemesla krejčovského k váženému měšťanovi. Ale jak už to tak v životě chodí, věci často nekončí tak, jak se zpočátku zdá. Ve Františkově hrudi přece jenom bylo srdce tuláka a dobrodruha, které ke svému uspokojení potřebovalo více vzrušení. Co František opravdu nesnášel, byl stereotyp. Ajej, krejčovská dílna vesele prosperovala dál. I bez jeho přítomnosti, no pozor, na její chod totiž dohlížela Anička. No a František ten si vymýšlel řadu aktivit. Ta první byla od řemesla krejčovského pěkně vzdálená. Stal se načas zázračným hubitelem hmyzu všelikého. Tak to je dobrý. Ano, především štěnic, ploštic, švábů, rusů, stínek, svinek a podobně. A když v tomto oboru dosáhl patřičného věhlasu, dal se současně na dráhu vyvolávače na dražbách. Ten je jinak dobrý řečeno, teda. Licitátora. Ano, to byla přece jeho doména, neboť byl neuvěřitelně výřečný a v tomto ranku neměl v Praze téměř konkurenci. Dražil na nejnižší cenu, dnes bychom tomu řekli holandská dražba. Za zmínku stojí jeho dokonalá garderoba. Není divu, neboť to byl vyhlášený mistr Krejčovský, navíc byl urostlý a rovný, hlavu nosil zpříma. Představme si ho v červeném císařském kabátě s bílou vestou a červeným nákrčníkem a dokonale padnoucím cylindrem. Inu, licitátor k pohledání. Já to úplně no vidím. Jo, já ho vidím, no. Za zmínku stojí i sortiment, který tehdy se vší vážností dražil. Byly to nejen rozličné sošky, obrazy, hodiny, vázy a svícny, ale i rezavé hrnce, děravé rendlíky, potrhané zástěry, rozmajdané boty, nebo nejdoucí hodiny a obnošené uniformy. Ale jednou dokonce dražil i pekáč s čerstvě upečenou husou. Ale činnost licitátora Františka držela téměř 40 let a musel si počase pořídit nový kostým, neboť ten původní se už začal rozpadat. Nebyl to ale jeho poslední nápad. Ten poslední stál opravdu za to, ale o tom až po písničce. A zase! A já si koupím tu husu. Někdo říká, že je hezký žába, když je šlank, a já povídám, že musím mít holku jako tank. Když člověk přitulí se, tam má všeho dost. U tý tenký to se píchne o nějakou kost. Já mám žábu pod zlatou, předu vzadu kulatou. Ta je podle mýho gusta na všech stranách řádně tlustá. Já mám žábu
zlatou a mám jí tak rád. Vždycky si jí poplácávám, než jdu večer spát. Tlustý žáby, ty mají vůbec různý výhody, s tenkou to tě můžou potkat různý nehody. Aby si se, když je vítr, bál s ní někam hnout, když je lehká, mohli ti lehce odfouknout. Já mám žábu buď zlatou, vzadu vzadu kulatou, ta je podle mýho gusta na všech stranách řádně tlustá. Já mám žábu buď zlatou, tou už nedostanu, jako dneska mám. S tou, když se mi malér stane, jak to každej zná, když už je tak všude tlustá, se to nepozná. Já mám žábu buď zlatou, předu vzadu kulatou, ta je podle mýho gusta na všech stranách řádně tlustá. Já mám žábu zlatou a mám jí tak rád. Vždycky si jí poplácávám, než jdu večer spát. No, a teď slíbený poslední nápad Františka Macáka. Takže Karle, mluv. Takže slyšte, ani licitátorství Františka časem neuspokojovalo a vymyslel živnost, která ho v Praze definitivně proslavila. Tak to jsem zvědavej. Zkrátka, zařídil si něco jako novomanželskou poradnu pro novomanžele i pro bezdětné, pro ty, kteří si děti přáli, ale chtěli výhradně buď děvče nebo chlapce. Prosím. A v pražských novinách se začaly objevovat nápadné inzeráty. No teda. Je tady jeden, vidím. Ten je krásný. Hele, já ho přečtu, můžu? No, tak, čtu. Ještě zde nebylo. Rodina majícím pouze děvčata, a které též hochy míti si přejí, nabízí se v těchto věcech muž obeznalý, který již více stům rodin poradil. K doptání v Praze, Široká ulice 17 v přízemí, od 1 do 3 hodin odpoledne. Pouze na honorovaná psaní béře se ohled. Podepsán František Macák. Ano, ten je dobrý teda. Ano, ano. A každé dvojice, která se na něj obrátila, se nejdřív vyptal na všechny domácí okolnosti, na rodiče i prarodiče. Vyptal se i na věci delikátní i nejdelikátnější a teprve potom poradil. Jeho rada byla geniálně prostá. Jestliže si dvojice přeje chlapce, musí být počat ve chvíli, kdy je měsíc v úplňku. Jestliže si přeje děvče, musí vyčkat na nejmenší měsíční srpeček. Věhlas dobrého rádce rychle rostl, neboť zákonitě, podle zákona pravděpodobnosti, polovině zájemců rada vyšla, a ti pak doporučovali dál mezi sousedy a známé, a druhá polovina mlčela, nebo Macák v případě nezdaru odborně ohledal místo činu a zdrceným manželům pohotově vysvětlil, že měsíc sice v úplňku byl, ale v kritickém okamžiku se ukryl za mraky. To by něco připomíná. To by něco připomíná. A je tedy nutno zkusit to znovu a dbáti, aby při aktu dopadaly paprsky měsíční přímo na hlavy chlapce chtivého páru. No a za každou radu si František bral 2 zlatky. No. Když vyšla, zlatky si ponechal, když ne, poctivě je vrátil. No, to bylo, aspoň, že tak, teda, no, už jasně. Jsem se lekla. No a pověst o zázračném rádci se šířila jako povodeň. Aha. To už si mistr Krejčovský neříkal mistr, ale dával se oslovovat titulem profesor vědy přírodní a duševní. Takový dnešní ezoteročlověk vlastně. Sláva mu totiž trošku stoupla do hlavy a začal konat přednášky,
kde jinde, než po hospodách. No a hele, a už je to zase sousto pro mě. Nejčastěji přednášel ve staré Kajzerovce, posluchači se při jeho přednáškách dobře bavili a tak ho zvali další a další hospodští, protože kdekoliv Macák vystoupil, bylo vokále nabito. U Červeného orla například dostal od hostů pergamenovou listinu, níž byl prohlášen pohlavním profesorem, kterýmž to titulem se nadále pyšnil, a v Černém pivovaře dokonce dostal od veselých hostů na slavnostním shromáždění jakýsi diplom. Tak a já ten diplom tady mám. Ne. Hele, vidíš, vidíte? Mm-hmm. Je to vzácná relikvie. A já vám přečtu, co je na ní napsáno. Nejvyšší rada učenců zemí a království na Říšské radě nezastoupených jmenuje tímto pana Františka Macáka profesorem a doktorem vědy a poukazuje témuž počínaje dnem 1. ledna 1883 zberní pokladny v Praze ročních 2000 zlatých splatných proti kolkované kvitanci v měsíčních lhůtách po sobě jdoucích. To byl for. Z rektorátu Nejvyšší rady učenců ve Vídni 5. listopadu 1890 za Pařížskou akademii Lénier tajný sekretář Vábel, odborný přednosta Collards, Presence a Kubička Pedel. Jo. Konec citátu. Já jsem se lehk. Pedel? Připojeno 7 velkých pečetí. No tak a teď mi prosím vás, pánové, řekněte, jestli to byla jen recese a jedná se o falzum, nebo to tak opravdu bylo. No, tak to už se asi nedovíme. No, já bych hádala. Ale je nejvyšší čas si něco zahrát a nechat trochu odpočinout mozkovým závitům. Jo, a už nejlépe písničku z mládí. Letní noc se rozklenula nade mnou, zlato hvězd se tiše třpití v tmách. Za městečkem voní vůní tajemnou, pokosený jetel na lukách. Z řady oken zář se line v temnotu, jimi vidíš němých stínů chvat. Mládenci a dívky přišli v sobotu na zámeckou večer tancovat. Písničko již jsem měl rád, kde jsou ty chvíle, kde je ten čas, kdy jsem já bývával mlad. Kdy jsem já bývával mlad. Vy oblaka se zlatými hvězdami, život jež unášíte v dál. Opuštěn tu stojím, poutník neznámý, rád bych se vám dneska zpovídal, že jsem z díky bral, co život nabízel, a že nelkám pro to, co zas vzal. Že jen teskný nápěv, jenž mým mládím zněl, vzpomínky mi v srdci rozehrál. Písničko již jsem měl rád, vždyť já to cítím, vždyť já to vím, že nejsem už mlád.
že nejsem, nejsem už mrád. Jo, jo. No, myslím, že nastal čas podívat se do kuchyně naší Anastázie, ingredience dochutilové. No. Co pak se asi dnes holka připravila? A jestli pak přizpůsobila recept duchu suchého února? No. Tedy pokrm, který výjimečně nezalejeme pivem? No, no, tak to teda ale vůbec tím únorem suchým dík šípku, taková blbost. Měsíc bez piva, no. Kdo to kdy slyšel? Takhle prznit zdravou výživou. Ale prosím tebe, oťásku, no. Nerozčiluj se. Prosím tebe. Opravdu, tenhle recept, pozor, tenhle recept se opravdu bez piva obejde. No, tak no? Ukaž. Macákův křupavý třípatrák. Hle, to vypadá velice podobně jako recept k hořickým trubičkám. No? Je pravda, že tato dobrůdka se nestáčí do ruličky, ale pouze se peče jako třípatrová oplatka. Mm. Tak já už nebudu víc prozrazovat a předám celé slovo tady naší stázičce. No, děkuji, pánové. Na žejdlík mouky vezmi 3/4 žejdlíka sladké smetany, 2 celá vejce, drobince nakrájenou citronovou kůru, asi lot cukru a trochu soli. Dej to všechno do hrnce a hodně to rozkloktej. Pak pomaž formu máslem a peč oplatky. Když jsou upečeny, pomaž jeden rozpuštěný máslem, posyp ho strouhanou čekuládou, no pozor, která se ještě může promíchat tlučeným cukrem a vanilí. Na to přilep druhý máslem pomaštěný oplatek, zase ho posyp, pak na to polož ještě jeden oplatek a dej to ještě na malé okamžení do rozpálené formy. Ne. Tak. Potom to vyndej, posyp to cukrem a vanilí a nes to na stůl. Podle chuti můžeš též skořici použít. Tak, tak co o ťásku, že to půjde i bez... Ale jo, půjde to i bez piva. Mm-hmm. Dneska tedy pro něj opravdu nikoho nepošleme. No, dáme si k tomu horkou čekuládu. Já jsem pro. Jo. Na Vlachovce každou sobotu vládne parta frajerů. Sotva zavadíš jen o vodu, můžeš přijít k maléru. Sardele tam nosej ofinu, rovnou podle kastrolu. Čenkýř musí každou hodinu volat patrolu. Padla facka, padla na sále. Dva frajeři, co tam po mně šli, rychle oknem odešli. Odešli bez placení. Pan kapelník potom solo hrál. Žádnej nevyrušoval. Vzkázala mě včera moje kost se sobotním večerem. Mám tě, můj miláčku, právě dost, chodím s jiným frajerem. Řekl jsem jí falešná čekanko, nýčko, poznáš, co je vztek. Šel jsem na Vlachovku kliďánko dělat pořádek. Padla facka, padla na sále. Když jsem já tam přistál, velkej malér nastal v lokále.
se bral. Dva frajeři, co tam po mně šli, rychle oknem odešli. Odešli bez placení. Pan kapelník potom solo hrál. Žádnej nevyrušoval. Vtipe, vylez! Dnes to bude spíš bonmote vyles. Tak já začnu z titulu svého zaměření. Jo. Co by si měl nechat matematik vytesat na náhrobní kámen? S tím jsem nepočítal. Je, to je dobrý, ten se mi líbí. Jo, jo, jo. Hele, tak já nevím. A co takhle? Jaký je rozdíl mezi mužem a ženou ohledně mytí nádobí? Tak žena myje nádobí po jídle, a muž před jídlem. Je, už to začíná. Jak pravdivé. Tak, Karle, můžeš další? Proč ženy žijí déle než muži? Protože jim Bůh ve své moudrosti připočítal čas, který potřebují při parkování. Tak je. Jeden lepší ale jak ne, druhý. Pozor. No, teď chceš ty o to? Ano, no, tak všechno se zdražuje. Tak jsem si chtěl vypěstovat sám něco k snědku, ale nikde jsem nesehnal semínka slaniny. Yeah. No to seš ale dup. Ten je hezký. Jo, tak. Dobře, tak já vám přečtu tady jeden, jo. Ano. Tak poslouchejte. Dívka v bikinách odhaluje 90% svého těla. A přesto je většina mužů tak zdvořilá, že se jí dívá jen na ty zakryté části. No ten je teda nádherný, opravdu. Bože. Ale ten je ze života. Jo, ze života. Ty jsi nikdy nebyla na pláži. Já chodím na nuda. Jo, takhle. Tak, ale, tak to pak nevím, kam bych se koukal. A co ty, Karle? Já na to. Povzdech chlapa. Já a moje manželka jsme žili šťastně 20 let. A potom jsme se potkali. No, to je dobrý. Pánové, to by teda mohlo stačit. Vtipe zales, prosím tě, už zales. Takže vtip zalezl a to přesně koresponduje s tématem písničky o manželském páru s velkým věkovým rozdílem. Já jsem holka ještě mladá, muže mám starého. Ráda bych si namluvila jenocha švarného. Kdyby mnohý jenoch věděl, co mé šaty kryjou, padl by mi do náručí a zlíbal celou. Moje tělo jak sníh bílé, prsa jak z kamene. Stehínka mám do červena, to krášlí tělo mé. Co je mi to všechno platné při mém starém muži, když mě neumí pohladit mojí mladou kůži. Já mu vařím čokoládu, masíčko odvolám, a on ten šotek vyhovatej leží jak mrtvola. A on ten šotek Vážení posluchači, stále ještě posloucháte Dostaveníčko s První republikou. Následuje soutěž o ceny. Vážení a milí, jestli jste dnes pozorně poslouchali Dostaveníčko s První republikou, potom by vám jistě nemělo uniknout, jak se jmenoval cukrář, který se přiženil do rodiny paní Líčkové,
ošetřovatelky kuchaře císaře Napoleona Bonaparte, autor hořických trubiček. Za A. Karel Kortánek, za B. Karel Verpánek, za C. Karel Trubička, za D. Karel Kofránek. A vaše odpovědi zasílejte na e-mail dostaveníčko@zavináč.cz. Jako vždy odměníme 1., 7. a 13. správně odpovídajícího posluchače naším CDčkem. Pokud vylosování nebudete, nezoufejte a zkuste to příště znova. A máme tu další Radanovo moudro, Oťásku, řekni ho. Jo, tak pokud se ti něco nepodaří, zkus to znova. No jo, vážení a milí posluchači, děkujeme vám za pozornost. Právě jste vyslechli 80. díl pořadu Dostaveníčko s První republikou. Za mikrofony dnes byli Oťas Litomyský, Marta Falvisovová a Karel Hoza. A my se těšíme zase za měsíc. A to už bude jaro. Juhu. Naslyše. No. Vesele a čile já rád zpívám, neboť zpěv radost má jediná. A kamkoliv okolí jen se dívám, zpěvem mým zazní les jediná. Před prvním, po prvním, jedno vždycky, humor můj jistě se neskazí. Ať mám prach nebo jen samé nicky, heslo to vždycky mě provází. Vždyť jsme jen jednou na světě, mládí jak poupě odkvete, stáří přichází kvapem stříct, tak mladí nesejdem se víc. Studentík řádně žil s kopou brachů, studovat dávno již zapomněl. Tatík mu posílal hodně prachu, aby jen doktora z kluka měl. Jednou však u štajgrů, jak to bývá, tatík vám natrefil synáčka. Ten už byl na dobro jako slíva, poručil tátovi panáčka. Vždyť jsme jen jednou na světě, mládí jak poupě odkvete, stáří přichází kvapem stříc, tak mladí nesejdem se víc. Babici v krabici plnou peněz propadlý student popukoval. Říkali, do želez radši nelez, za ženu, když si tu babu bral. Přátelé smutně mu domlouvali, že život mladý svůj promrhal. A on děl, copak jsem chlapec malý, s plnou šraj to plíšem objednal. Vždyť jsme jen jednou na světě, mladí jak poupě odkvete, stáří přichází kvapem stříc, tak mladí nesejdem se víc. Vždyť jsme jen jednou na světě, mladí jak poupě odkvete, stáří přichází kvapem stříc, tak mladí nesejdem.